Jest. Jeszcze. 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 Widzisz, podala się piweczko, sakra vole. Tady máte podlické pivo, jo, sakra vole. To si myslíte, že to je spech. Tady praje na Václaváku. No jo, sakra vole, čo si myslíte? Vlastně práv, bomby. No to si myslíte, že dejde, ty jdeš na nákup, na otázku, tak jdeš mimo na to. Já jsem hovací jak vlk. Tak hej. Odrada jsem někdo nic celnut. A čo si myslíš, že jdeš? A pojď von a zavej dvere. Co myslíš? Daj mi koček, to je moje majetok. To je moje majetok. Co to je za značka? Milenka. Jede Milenka. Jede do dávy. Bíja se ty orvají. Dobré ráno, už jste se probudili. Už jste spát. Koľké hodinu, jo? Heta už nekoukajte z okna. Sakra. Co tam koukáš? Čo si myslíte o týchto grafitoch? Ja to poznám všetko. Tam je práva Čislava. Hej? Ja to poznám. Tam je práva Čislava. Po noci a ráno. Dobre, idem s vami robiť taký krátky rozhovor. Počkej, to dáme do ďalšieho videa.